Linka 191 směr letiště. Příští zastávka Anděl. Anděl. Příští zastávka Klamovka. Klamovka. Příští zastávka Nad Klamovkou. Příští zastávka je na Znamení. Nad Klamovkou. Příští zastávka Pod Lipkami. Příští zastávka je na Znamení. Pod Lipkami. Příští zastávka Podbělohorská. Podbělohorská. Příští zastávka Hybšmanka. Příští zastávka je na Znamení. Hybšmanka. Příští zastávka Stadion Strahov. Stadion Strahov. Příští zastávka Diskařská. Příští zastávka je na Znamení. Diskařská. Příští zastávka Televizní věž. Příští zastávka je na Znamení. Televizní věž. Příští zastávka Rozínova. Příští zastávka je na Znamení. Rozínova. Příští zastávka U Ladronky. Příští zastávka je na Znamení. U Ladronky. Příští zastávka Števkova. Příští zastávka je na Znamení. Števkova. Příští zastávka Vypich. Vypich. Příští zastávka Vypich. Vypich. Příští zastávka Nad Markétou. Příští zastávka je na Znamení. Nad Markétou. Příští zastávka Koleje Větrník. Koleje Větrník. Příští zastávka Větrník. Větrník. Příští zastávka Petřiny. Petřiny. Přestup na metro A. Příští zastávka Sídliště Petřiny. Sídliště Petřiny. Příští zastávka Libocká. Příští zastávka je na Znamení. Libocká. Příští zastávka Litovický potok. Příští zastávka je na Znamení. Litovický potok. Příští zastávka Divoká Šárka. Divoká Šárka. Příští zastávka Vlastina. Příští zastávka je na Znamení. Vlastina. Příští zastávka Sídliště na Dědině. Sídliště na Dědině. Příští zastávka Ciolkovského. Ciolkovského. Příští zastávka Dlouhá míle. Příští zastávka je na Znamení. Dlouhá míle. Příští zastávka Obchodní centrum Šestka. Obchodní centrum Šestka. Příští zastávka K letišti. Příští zastávka je na Znamení. K letišti. Příští zastávka Terminál 3. Next stop, Terminal 3. Terminál 3 je určený pouze pro odbavování soukromých letů. Terminal 3 is only intended for the dispatching of private flights. Příští zastávka je na Znamení. Terminál 3. Terminal 3. Příští zastávka na Padesátníku. Příští zastávka je na Znamení. Na Padesátníku. Příští zastávka u hangáru. Příští zastávka je na Znamení. U
hangáru. Příští zastávka terminál 1. Next stop, Terminal 1. Vážení cestující, z terminálu 1 jsou odbavovány lety do zemí mimo schengenský prostor. Z terminálu 2 jsou odbavovány lety do zemí schengenského prostoru. Dear passengers, flights to countries outside the Schengen area are dispatched from Terminal 1. Flights to Schengen countries are dispatched from Terminal 2. Terminál 1. Vítejte na letišti Václava Havla. Odlety do zemí mimo schengenský prostor. Welcome to Václav Havel Airport, Prague, Terminal 1. The departures from here are to the non-Schengen countries. Příští zastávka terminál 2. Next stop, Terminal 2. Terminál 2. Odlety do zemí schengenského prostoru. Terminal 2. The departures from here are to the Schengen countries. Příští zastávka letiště. Letiště. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus. Pozor, manipulační přejezd. Garáž Řepy. Příští zastávka Garáž Řepy.